Já zvu na pódium Head of Digital v Omnicomu Jana Edelmana. Děkuju, Vojto. Tak dobré odpoledne. Děkuju, že už jste tady skoro v hojném počtu. Jenom bych opravil, nejsem ředitelem celého digitalu, ale jenom digitálních inovací. Od Pavla Galíka, který byl vlastně otvíracím speakerem, jste slyšeli, jak vlastně vypadaly technologie, které změní náš život. Pojďme se tady podívat, jak tyto život ovlivňují, jak tyto technologie ovlivňují náš život už dnes, jak se projevuje de facto přerod internetu z toho informačního média na opravdu fantastickou komunikační platformu. Proč říkám fantastickou, je to, že jak vždycky jsem tvrdil, že internet není médium, že to je platforma, ukazuje se to čím dál tím víc. Dokážete si představit, že by komunikoval spolu stroj versus stroj skrzevá televizi nebo skrzevá tisk? Úplně možné by to asi nebylo. Právě na tohleto místo přichází internet, kdy nekomunikuje spolu pouze člověk s člověkem nebo člověk se strojem, ale právě stroj se strojem bez vědomí či přímého příkazu, řekněme, člověka. A o tom je moje dnešní prezentace. Pojďme se ale podívat, řekněme, do minulosti internetu. Internet minulosti běžel na takovémto PC. Měl spoustu spokojených uživatelů. A samozřejmě také spoustu úspěšných obchodníků, kteří na internetu vydělávali. Jenže doba je úplně jiná. V současné době existuje velké penzum předmětů, které se chovají jinak než náš starý internet, které ho využívají k tomu, aby nám nějakým způsobem přiblížili tu budoucnost už dnes. Ať už se jedná o brýle, ať už se jedná o mobilní telefony, Chromecasty, inteligentní systémy, které třeba předvedl Nest, chytré domy, drony, které jste tady konec konců viděli, a konec konců i ty Tesly, které jste schopni ovládat přes internet, nastartovat nebo vypnout. To všechno vlastně přišlo jako internet věcí. Jednalo se o propojení fyzického světa s internetem. Jednalo se o svět senzorů, o kterých ani nevíte, že okolo sebe jen vlastně máte. Monitorují každý váš krok a uploadují tyto informace do internetu. Možná to ve vás vzbuzuje nějakou nedůvěru, obavu z té budoucnosti, a úkolem této prezentace je tyto obavy de facto rozptýlit, ukázat vám tu pozitivní část, tu pozitivní stranu, pozitivní obličej internetu. Na minulé přednášce, nebo minulý rok, jsem vám ukazoval například věci, které se nestrácí. Ukazoval jsem vám, jak fungují auta bez řidičů, navigace, sběr dat. Ukazoval jsem vám chytrý dům, kdy vlastně ten pečuje přímo o nás, nemusíte odemykat, nemusíte odkódovat, nemusíte rozsvěcovat, ten dům vlastně všechno udělá de facto za vás. Zároveň jsem naznačil, jakým způsobem bude fungovat v budoucnosti například lékařství, respektive jakým způsobem budeme pracovat s naším zdravím. Říkal jsem vám, že dnešní dospělí de facto dívají se na svět svých starších spoluobčanů, babiček, dědeček, dědečků a vyvíjeli de facto technologie, které jim právě život ve stáří nějakým způsobem zpříjemní. Nejednalo se pouze o sledovací zařízení, ale i aktivní užitečné nástroje. To znamená, co je de facto teda rozdíl, kde je ten rozdíl mezi internet věcí 1.0 a 2.0? Internet věcí doposud byl vlastně chápán spíš jako svět jednoúčelových zařízení. Jednoúčelová zařízení, která monitorovala nějaký stav, který reportovala dále, a následně právě skrze internet tyto informace byly vyhodnocovány ve sběrných centrech a těm byla přiřazena další informace a ta se vracela zpátky vlastníkovi této informace. Ideálně přes nějaký interface stroj versus člověk. Co je tedy internet věcí 2.0?
Internet věcí 2.0, tak jak bych vám ho chtěl ukázat, se týká ku příkladu chytrého domu. Není to chytrý dům, kde opravdu máte jedno zařízení, který pouze obhospodařovává světla. Chytrý dům není jenom hloupá automatizace. Je napojen na mnoho senzorů, mnoho zdrojů dat, preferencí, chování, nálad svých majitelů, na jejich kalendáře a mnohá další zařízení, která jsou v domě k dispozici a připojená právě k internetu. Můžou to být informace, které jsou v domě, ale i mimo něj. Může to být například počasí, geolokace svých majitelů, ať už v rámci celého toho domu, nebo mimo něj. A tento stav je aktuálně a v reálném čase vyhodnocován a přizpůsobován tomu, aby se ten uživatel v něm cítil co nejlépe. Znamená, aby měl nějaké pohodlí. A důležité je bez jejich aktivního přispění. To je rozdíl mezi domem, který je automatizovaný, a domem, který je chytrý. Ale pojďme dál. Chytrý dům, dokážete si asi každý z vás představit, co všechno by vám mohl nabídnout. Ale co třeba taková chytrá města? Chytrá města jsou v současné době už implementována na různých částech této planety. A budete se divit, není to většinou ve vyspělých zemích typu Spojené státy nebo Evropa. Chytrá města se v současné době třeba staví v Číně, v Indii, Dubaj má zajímavý koncept rozvoje. Chytrá města pomocí monitorovacích a signalizačních zařízení ku příkladu korigují a optimalizují provoz. Jsou napojena na vnitřní senzory třeba vozů, MHD, dokonce jsou schopné predikovat i chování chodců, například na závislosti právě na počasí, na kulturních událostech, které se zrovna ve městě konají. Lokaci samozřejmě na základě BTSek. Ale co třeba může být zajímavé, je, že oni dokáží monitorovat zdravotní stav svých obyvatel. Objednávky léků. A tím způsobem jsou třeba schopné dále upozorňovat lékaře na to, že se blíží nějaká epidemie. Včasné varování může být právě jedny ze zásadních věcí, které nám můžou v budoucnosti pomoci. Zároveň optimalizují sběr odpadu. Výdej energie v rámci celého toho města na veřejných místech, ku příkladu. A plánování buď to nové, nebo opravy staré infrastruktury, parkovišť, nových škol a školek. A to ne na základě politického rozhodnutí, ale na základě tvrdých dat, které z těchto senzorů dostanete. To je chytré město. Ale pojďme ještě o kus dál. Zatím není v dispozici žádný příklad tohoto řešení. Chytrý stát optimalizuje na základě všech zásadních dat, ku příkladu své příjmy a výdaje. Umožňuje efektivní kontrolu spotřeby obyvatelstva, odpovídající daňovou zátěž, například daňové úniky, respektive kontrolu daňových úniků skrze centrální platební systémy. Plánují dopředu spotřebu energie, potravinovou soběstačnost, efektivně jsou schopny bránit svůj domácí trh před nástrahami, ku příkladu nevyrovnaného zahraničního obchodu, dokonalým monitoringem importu a exportu zboží. Všichni de facto víme v současné době, co se děje na Ukrajině, ale že vlastně celý trh Evropy zahrnou ku příkladu levná jabka z Polska. Obrovský problém, který všichni tady vnímáme, všichni se bojíme, všichni chceme jíst jenom naše česká jabka. Ale tento systém je schopný de facto monitorovat, kolik těch věcí přijde dovnitř a kolik jich vyjde ven a optimalizovat tento proces. Opět jsme schopni plánovat tu páteřní infrastrukturu na základě tvrdých dat. Vše pouze s ohledem na komfort toho vlastního obyvatelstva a udržitelný rozvoj. Když se na to podíváme zpátky, tak co vlastně všechna tato tři řešení mají společného? Jsou to řešení, která konečně dávají smysl. Jsou to řešení, která jsou založená na datech, které jsou okolo nás, datech, které nejsou součástí toho zlého, toho, že někdo o mě ví víc, než já bych si přál, to, že já chodím ku příkladu každý čtvrtek vynášet popelnici, to asi nikoho úplně nezajímá, spíš by asi zajímalo, co třeba do té popelnice dávám, že jo. Nicméně, toto řešení dává smysl, to je de facto internet věcí 2.0. To znamená, když se oprostíme od čistého monitoringu,
což může být internet, řekněme, 1.0. To znamená, jedná se o propojení s těmi datovými zdroji, kontinuální analýzu, protažení těchto dat skrze algoritmy, ať už s vědomím, či bez vědomí uživatelů toho systému nebo konkrétního adresáta. Je následně vytvořena super platforma a tady už se nebojím říct, že se jedná spíš už o internet všeho míra, jakkoliv to slovo zní opravdu podivně, neboť ten internet opravdu bude všude okolo nás. Mám zatím následně grafy, abyste viděli, jaký ku příkladu je odhadovaný trafik na internetu a co de facto ten trafik obvykle využívá. A celý tento systém bude používán ke zlepšení komfortu našeho života. K tomu, aby jsme byli energeticky soběstační, optimalizaci té energie, k udržitelnému rozvoji na naší krásné modré planetě. A bude se to logicky týkat opravdu každého z nás. A jeden z řečníků tady prohlásil, že internet de facto není revolucí, ale evolucí. Dovolím si nesouhlasit, a to naprosto zásadně, a to z jednoho prostého důvodu. Podle mého skromného názoru, internetifikace je de facto to samé jako elektrifikace na přelomu 19. a 20. století. To, že spolu je schopen hovořit předmět s předmětem, je tak zásadní přerod, že ho lze opravdu třeba bez jakékoliv nadsázky srovnat i s průmyslovou revolucí tohoto století. Vidíme, že internet nás sice bude spoutávat mnohem více než doposud. Bude obsažen prakticky všude. To znamená, společnost, která je v současné době závislá prakticky na elektřině, s tímto fenoménem internetifikace bude závislá na tomto, na této platformě čím dál tím víc a víc. A je na snadě, že bude existovat mnoho odpůrců, mnoho sibyl, mnoho škarohlídů, ale ve finále se tomu stejně nevyhneme. A je potřeba myslet na to dobro, které je s tím spojené. Musíme se uvědomit, že konečně máme moc, aby internet pracoval pro nás, ne my s internetem. A jak vlastně funguje taková internetifikace, vám ukáže následující video. Tak, jak jste viděli, internet opravdu bude součástí všeho. A když se podíváme právě na ten graf, který jsem vám sliboval, uvidíte, jakými zařízeními vlastně bude užíván internet v blízké budoucnosti. To, že ho používají PCčka, všichni samozřejmě víme, tablety, smartphony, to je ale pouhých 50% provozu, který je plánován v roce 2018. V současné době zhruba třetina provozu internetu už je závislá na provozu internetu věcí. Co nám do toho vstoupí, budou připojené televize. I o nich už byla dneska řeč. Dalším fenoménem jsou takzvané wearables, nositelná zařízení, která ku příkladu můžou monitorovat vaše zdraví, ale není to jenom to. Vzhledem k tomu, že jste viděli i ty Tesly krásné, které byly u vchodu do této budovy, i zde vidíme, že tato připojená auta budou svým způsobem využívat internet taky. Když se podíváme na tu levou část, abyste to rozuměli těm číslům, tak se jedná o počet zařízení, která jsou používaná globálně v rámci toho časového období. Vidíte, že v současné době už je někde okolo 6 miliard zařízení, které jsou připojené k internetu. 6 miliard
věcí. To je na každého člověka na této planetě prakticky alespoň jedna věc. A to včetně kojenců, včetně starých lidí a včetně lidí, kteří o internetu v životě nic neslyšeli. A trh sám o sobě, který se skrývá za věcmi, které jsou připojené k internetu, je velmi, velmi veliký a podle Business Insideru si bude následně růst za velmi vysokým tempem. Když se podíváme ku příkladu na trh s tablety v současné době, vidíme, že připojená auta, nositelná zařízení i smart TV, když je dáme dohromady, už dělají stejně velký trh jako tablety. A vzhledem k tomu, že, a věřím tomu, vzhledem k tomu, že vás nechci úplně obtěžovat hlasováním, věřím tomu, že každý z vás má doma alespoň jeden tablet, dokážete si představit, jak velký ten trh doopravdy bude. Zároveň připojené televize. V roce 2004 se mi víceméně smálo mnoho lidí, když jsem říkal, že přijdou televize, které budou připojené k internetu. A dával jsem tomu maximálně 3 roky. Ta předpověď se opravdu splnila, sice o rok později, ale ty připojené televize přišly. A když se podíváme na ten vývoj, že v současné době už jsme na nějakých 400 milionech televizí, které jsou celosvětové, prodané a připojené k internetu, a do konce roku 2018, a 2018 ruku na srdce, to jsou 4 roky, to je za rohem, těch televizí bude prakticky miliarda, je to pro vás samozřejmě velmi důležitá informace, jakým způsobem se bude ten trh měnit, protože se tím způsobem bude měnit i konzumace médií. Ten podgraf, který tam je, vám ukazuje, že v současné době již 30% obsahu, které na těchto chytrých televizích sledujeme, jsou streamovaná média, to znamená, není to ten lineární distribuční kanál, tak jak jej známe doposud. A již v letošním roce se počet prodaných chytrých televizí vyrovná, či spíše předčí, prodej klasických hloupých televizí. To je zásadní informace. Připojená auta, jak jsem zmiňoval, budou dalším obrovským tématem. Nicméně, co si představit pod pojmem připojená auta? Není to jenom to, že to auto budete moci vypnout, zapnout podle toho, jak se vám zlíbí z vašeho mobilního telefonu, ale hlavně v Americe samozřejmě uživatelé tráví v tom autě čím dál tím více času. 2 hodiny na cestě do práce či z práce není žádná míra. Proto je obrovský boj na těchto trzích v tom, jaké informace vlastně budete v tom autě konzumovat. To znamená, jedná se o hudbu, o navigaci, filmy, počasí, dopravu. Dokonce jsou ty společnosti schopné vám zaplatit ten internet do auta jenom proto, aby se vám tam dostali. Proč? Protože to je samozřejmě velmi zajímavý reklamní prostor. Každého z vás určitě napadne spousta možností, co inzerovat na cestě z nebo do práce. Ten malý podgraf je predikce prodejů připojených aut. Zase, když se podíváme, v současné době jsme na nějakých 20 milionech kusů, které byly prodány v letošním roce, a predikce je nějakých 60 milionů do roku 2018. A poslední graf, myslím, že můžu slíbit, jsou nositelná zařízení očima prodejů. Vidíte, že to, co my si představujeme pod pojmem nositelné technologie, což jsou většinou chytré hodinky, anebo věc, která vám měří tep, kroky, je pouze malá, nebo respektive sice významná, ale ne 100% část celého toho trhu. Těch variables může být mraky. A s těmi, s kterými jsme se viděli, ku příkladu na promítání filmu Her, tak tam jsem vám ukazoval, jaké další možnosti jsou, jaké byly vidět například na CES 2014. A budu rád, když se zase uvidíme příště, až se vrátíme například z CESu z roku 2015. To znamená, jak vlastně internet 2.0 funguje konkrétně. Teorii už máme za sebou. Zkusme se tedy podívat na další video, které nám to vysvětlí. Billions of devices will be connected to the internet. And soon, hundreds of billions of devices. As related devices connect with each other, they can become an intelligent system of systems. And when these intelligent devices and systems of systems share data over the cloud and analyze it, they can transform our businesses, our lives, and our world in countless ways.
whether it's improving medical outcomes, creating better products faster with lower development costs, making shopping more enjoyable, or optimizing energy generation and consumption. Here's an example of the big picture. Imagine an intelligent device such as a smart traffic camera. The camera can monitor the road for congestion, accidents, and weather conditions, and communicate that status to a gateway that combines it with data from other cameras, creating an intelligent citywide traffic system. Now, imagine that intelligent traffic system connected to other citywide transportation systems, which get data from their own intelligent devices, creating an ever larger intelligent system of systems. The really big possibilities come from analyzing the end-to-end data across that system of systems. For example, let's say the city's intelligent traffic system detects massive congestion due to an accident. That insight can be sent to the citywide transportation system, which can analyze the accident's impact on other city systems. Recognizing the accident is near the airport and two city schools, it could notify those systems so they can adjust flight and school schedules. It can also analyze and derive optimal routes around the accident and send those instructions to the city's digital signage system to guide drivers around the accident. And that's just one example of the potential benefits that can happen when intelligent devices share insight with other systems, forming ever-expanding systems of systems. Tak jak vidíte, opravdu se není čeho bát a budoucnost de facto může být opravdu růžová, může nám pomáhat. A teďka si pojďme ukázat, jak to může fungovat v běžném životě na příkladu běžného člověka. Příklad číslo 1. Představte si, už máte teda po obědě, ale že by vás honila mlsná. Tohle je věc, na kterou určitě byste měli dneska chuť. Mozek představivost pracuje, chuťový pohárky se připravují, žlázy začínají pracovat. A Pavlov by měl konec konců radost. Tak si zajdete do své oblíbené restaurace a požádáte o elektronické menu a hledáte v elektronickém lístku tuto dobrotu. Jenže váš lékař má real-time přístup k vašim datům. Restaurace je napojená na systém, který hlídá vaše pojišťovna. A ráno vám váš záchod řekl, že máte v moči příliš mnoho dusičnanů. Takže hledáte v menu opravdu marně, tohleto vám tam prostě nedají. Ušují vám na míru totiž něco jiného. Tak tohle ještě by byl docela asi rozumný výměnný obchod. Tohle není úplně tak špatné, že? Protože ten systém ví, co máte rádi, tak vám nenabídne například tohle. I když pojišťovna by možná byla raději, kdybyste jedli chrousty. Příklad číslo 2, řekněme trošičku ne tak odvedený od reality. Věřím tomu, že spousta z vás je tu lyžařů. Já jsem lyžař amatér, dokážu spíš se přiznat tomu, že jsem nelyžař než lyžař. Výběr lyží pro mě je opravdu španělská vesnice. To znamená, že vím, že prodejce mi vždy doporučí ty, kde má největší marži. Logicky. To děláme asi většina z nás, co něco prodáváme. A tak odejdete s lyžemi spokojeni, jak jste dobře nakoupili a očekáváte, že vaše jízda bude vypadat nějak takhle. Jenomže místo toho vypadá asi takhle. Vy jste naštvaní na obchodníka, protože jste za své peníze nedostali odpovídající zboží. Co ale, kdyby ty lyže, které jste si koupili, věděli, jak lyžujete a pro příští sezónu by vám vybrali nejenom jiný model, který vyhovuje vaší váze, stylu a schopnostem, ale dokonce by vám řekli, že vaše schopnosti jste schopni nejlépe využít v tom a tom středisku a tady máte 10% slevu. To už za to stojí. A to je věc, kterou nám může právě přinést internet věcí. Logicky nastává otázka, kde ta data sbírat, jak s nimi pracovat. Je potřeba dát pozor na osobnostní práva jednotlivců a zájem společnosti. Ta hranice je samozřejmě velmi úzká. Uklouznout lze jednoduše. Proto je potřeba nastavit konkrétní mechanismy, kontrolní mechanismy a přísný dohled nad využíváním těchto dat. Nevěřím tomu, že pokud tyhle ty data dáte volně na trhu skrze váš systém
ať už ho budeme nazývat jakkoliv, že ta data budou k dispozici správně a vy nepřijdete o informace, v jakých botách chodíte vyhazovat svůj popel do popelnice, respektive odpadky do popelnice, co tam do té popelnice dáváte a tak dále. To znamená, řekněme si, kde internet věcí 2.0 už v současnosti existuje a funguje. A funguje dobře. Jedním z příkladů jsou Stockholm, Dubaj a Barcelona. Nebudu zacházet do nějakých významných podrobností, protože bohužel ten časový rámec není tak veliký, abych vám o tom řekl víc. Nicméně ve zkratce lze říct, že existují místa, která jsou monitorována, zda je třeba parkoviště volné. Vy skrze aplikaci, buď to v mobilním telefonu, nebo v autě, dostanete informaci, že na to místo, kde jedete, je volné místo a jste navigován přímo do toho místa. Ve Stockholmu zavedli přísný dohled nad tím, kdo má přístup do centra města. Chytré kamery dokáží odhadnout, respektive zjistit, co je to za auto, komu patří a zároveň rovnou zaplatíte svojí kreditkou. Systém nezajímá, kdo v tom autě jede. Zaplatí majitel auta. Tato informace, když se dostala mezi lidi, vyvolala samozřejmě velké pozdvižení. Kdo by chtěl platit za to, že půjde do centra? 70% lidí bylo ostře proti, 20% nevědělo zhruba co, 10% většinou asi zelený řekli, no to by možná mohlo fungovat. Po pilotním projektu se poměr těch lidí otočil. 70% v současné době souhlasí s tím, jak je to řešeno v těchto velkoměstech. Z jednoho prostého důvodu. Klesla sice doprava, ale proč? Protože 40% dopravy ve velkoměstě je hledání parkovacího místa. Pokud uděláte systém, který vám dokáže najít parkovací místo, o 40% vám poklesne dopravní zátěž v těchto velkoměstech. A to je to, co se stalo v těchto třech městech. Dalším velkým tématem, na kterém si to můžeme ilustrovat, je městský odpad. To znamená, ten můj příklad s tou popelnicí nebyl úplně od věci. Představte si, že ve Filadelfii vytvořili systém jakýchsi kontejnerů městského odpadu, které nejenom, že pracují na solární energii, ale mají v sobě senzory naplněnosti. Dokonce je v nich i systém, který umí stlačit ten odpad, takže vám stlačí na pětinu toho odpadu, který byl původně bez toho systému. Ale důležitý je, že do té doby, než byl instalován tento systém, popeláři jezdili po Filadelfii 17x za týden. Dokážete si asi představit, co to musí být za zátěž pro to město. Takže nejenom, že tento kontejner využije tolik energie, jako to popelářské auto za jednu míli svého provozu, ale navíc v současné době je potřeba výjíždět k těmto kontejnerům pouze 4x za týden. Tu máte efektivitu 80%, kterou jste ušetřili jenom instalací chytrého systému, který lze nazvat internetem 2.0, internetem věcí 2.0. Teďka si představte, popřemýšlejte, jak se dá podobná technologie implementovat i třeba u nás. Jak to může vylepšit náš život? Efektivní vynakládání s dostupnou energií a dalšími zdroji, to je přece velká otázka. Co třeba sledování zboží mizejícího z regálu nejenom vlastníkem toho řetězce, ale i výrobcem. Takže může efektivně vynakládat účelně své prostředky k tomu, aby to zboží byl schopen doplnit včas a tím pádem nemrhal vlastními zdroji. Co třeba sledování odčerpaného paliva ministerstvem financí, potažmo celní správou. To byl nějaký, řekněme, sled možností věcí, internetu věcí 2.0. Co bychom si tady měli odnést? Internet jako takový, internet 1.0, internet věcí 1.0, je postupně nahrazován pomocí analýzy, algoritmy. Vytvoří super platformu, kterou můžeme nazývat internet všeho míra, která by měla sloužit každému z nás a bude se dotýkat každého z nás. Měli jsme tři příklady
jak lze využít internet věcí 2.0 v praxi. Zmínil jsem, že internetifikace je dle mého názoru stejně přelomová, jako byla elektrifikace na přelomu 19. a 20. století. A přináší nám, ač mnozí budou tvrdit něco jiného, dobro. Nebudu se bát použít takové divné slovo, ale je tomu opravdu tak. Bude spoustu škarohlídů, spoustu odpůrců, ale ve finále bude to pro dobro z nás, všech. Protože ten internet bude pracovat pro nás. Proto není potřeba se bát. Je na vás, jak do ní zapojit váš život, vaši práci, jak může pomoci tomu, co od života očekáváte vy, nebo vaši zákazníci. Na nás, samozřejmě vám pomoci se lépe v tomto tématu zorientovat. Buďte si jistí, že ta technologie změní váš život, náš život, život nás všech. Je založena na datech, z kterých se připraví informace, které generují nějaký výsledek. A nad tím vším stejně bude ve finále člověk. Nějaká moudrost. Takže když to shrneme, to, co my v současné době víme o internetu, je pouze sled nějakých logických kroků a informací, které jsem vám tady teďka nastínil. Jenomže logika je pouze jenom jedna věc. Logika vás dostane pouze z bodu A do bodu B. Ale jak s tím pracovat, je pouze na vaší představivosti. A to vás je schopné vzít kamkoliv. Já vám děkuju za pozornost. Když budete chtít se dále zaobírat touto technologií, budu vám tady k dispozici až do konce tohoto dne. Děkuju.